CS Film doporučuje. Včera. Zašli jsme ještě na kávu. Už jsem nikde nebyla pomalu 3 roky. Pořád v téhle kleci. 12. března uplyne 10 let od smrti režiséra Karla Kachyni. A ty mi tu neřvi. Nemůžeš za to, že ti Nováková nasadila do klobouku vši. Co má říkat Bláža, která si o tebe klobouk jen pučila? Nebo Alenka? Já nechci! Už. Vystudoval FAMU. Nejprve se věnoval tvorbě dokumentů, později už režíroval výhradně celovečerní filmy a také televizní seriály. Je vám něco? Ne, pane profesore. Teče vám krev? Občanský průkaz. To snad není třeba. To je Bruckner, že Andrea Vašáková. Já viděl, jak ho přepadli. Líp, když to vyřídíme všechno ve škole. Začínal ve dvojici se svým spolužákem Vojtěchem Jasným. Později se jejich cesty rozdělily. Není to báječný? Až přijede Červený kříž, přiveze čokoládu. A taky potom už nebudou transporty. Padej odsaď, to není pro děti. Já tady počkám. Silný umělecký vzestup přišel po setkání se scénáristou Janem Procházkou. No jo, na tom něco je. Není tam zase hadlička? Někdy sem lítá hadlička. Ne. Má na nos zlatý prstýnek. Vy máte fóry. Vážně. Jeho filmy uspěly i v silné mezinárodní konkurenci, ovšem spousta z nich skončila v trezoru. Pak otec nepozná syna. Syn se bude vyhýbat otci. Milosrdenství vymře a lidé ztratí veškerou naději. Nastane hodina plazů. Syn bude bojovat s otcem. Režisér se pak uchýlil k natáčení filmů pro mládež, ale přes všechny represe se stal jedním z nejuznávanějších a nejpracovitějších režisérů filmového Barrandova. Was hast du mit der Pistole gemacht? Gnase ab. Ich bitte dich, Gnase ab. Wo ist der Kompass? Und das Seitengewehr? Die verdammte Hure soll die Pfoten hochnehmen. Warte,